No tak asi. To nemá vůbec pro mě cenu, ta knížka. Bude další. Já jsem si říkal, tam by mohl být jehelníček. Takže on tam není. Není, jo. A dokonce někdo říkal, tam asi bude. Co tak... se říkal, že někdo řekl, pro boha, tam chybí jehelníček. Ne, ne, jinak by to byla dobrá knížka, ale... Ale kdo rozhod, že vypadne to... jehelníček? Prosím? Že... Kdo rozhod, že jehelníček vypadne? No, rozhod... No, no, ale promiň, ale Lela sama uznala, že ten jehelníček tam prostě nemá svoje a místo. Proč? Protože jednak to nebylo poznat, že to je jehelníček, to jsme až, ale tak, až rozborem Aňo, jsme dospěli k tomu. Vy máte problém poznat jehelníček, není to důvod Lelo. Tomu, aby o něj čtenáři přišli za prvé. A za druhý, proč jste tam dala jehelníček? Prostě ta a kniha vás... Je, no, ještě udělám vsuvku. Udělám vsuvku, protože Lela třeba, když se pustí do práce, tak prostě kreslí a třeba už je 6 ráno a ona si nějak všimne, že třeba nespala už druhý den. A potom se stávají takovýhle věci, že je tam třeba věc, která až... Mluvíte o tom jehelníčku. Po rozboru se ukáže, no, že ale je to chápete to, že jestli je unavená nebo ne, to je jedno. Vy jste si to přečetla, ty texty, že jo? A nějak to na vás působilo. A vybavil se jí jehelníček. Ne, ne, tak to nebylo. Tak to... A tak jak jste na to neříká, že tě usurpuju nějak, jen to hezky řekni. Prostě on nějak vzniknul, že mi připadal jako dekorativní, ale no, pak se ukázalo, že nikdo neví, co to je prostě. Takže byl vyřazen. Já myslím, že Aňa nevěděla, co je jehelníček. Taky jako nepatřil. My jsme dokonce vyráběli, přece jsem dělal na základní škole na těch pracovních. No jehelníček. Je, co dělal jehelníček. No. Já vím, co je jehelníček, jenom ani neměl souvislost s textem. A navíc... Navíc nemusí, to může být jako, že ta knížka je takový jehelníček příběhů. Tak to bude asi další díl. Ani jehelníček. To je taková metafora. Jako. No, ale tak ona je o fousek víc mladší, než jste vy dvě od sebe, že jo? Vy jste od sebe málo, ne? My jsme o rok a Eťa je o 8-9. O 8-9. Trošku jste ji šikanovali? Mhm. Se musí. Jaha, tak já jo. No ne, tak, ale to se musí, ale oni zase mají výhodu u rodičů, ty nejmladší. Oni mývají takový privilegium trošku, že jsou benjamínci, že jo? Škoda, že nám to... Chtěl jsem říct, že škoda, že nám to Eťa nemůže říct, že jo? Když nosíte pořád blbý známky, tak ty rodiče pak ztratí tenhle glanc. Ne. Nebo když je hodně problém, tak vy jste byli tři sestřičky asi docela hodný, že jo? Oni kluci... To teď uvidíte. To teď uvidíte, až kluci budou větší. Jak budete velkorysí. Tak no, se budete spíš, smát, až si rozbije hlavu. Přijde těžký. Ne, mně právě přijde docela těžký, právě protože jsme měli takovouhle výchovu, tak já jako si, oni se třeba budou dívat, jak to teď říct, ale jakože nechci jim říkat, že na tom nezáleží, to ne, ale na druhou stranu tak trošku vím, že vlastně na tom moc nezáleží. Jo. Takže já tak jako na oko prostě... Ale ono to s klukama... Se no, počkejte, ale... Jak to říct? No, ale protože přece na jednu stranu opravdu, mně se líbí, ty děti se musí naučit, jako, že mají jako plnit svoje povinnosti a tak nějak jako by mít zodpovědnost. A na druhou stranu, jestli mají 4 nebo 8 nebo... Díť. Odsede. Tohle jsem vysvětloval já mojí mamince. No, tak... A ona dokonce, když viděla 4, mě ona nevěděla, co to je za známku. Já jí s tím seznámil, ale... Ale nebyla to taková řehole, to jednou za měsíc, takže no tak to, ono to, tam to ještě nějak... jde, no, to jde. Měsíční rytmu. No. Ale pro vás je asi důležitý to, že se to má odevzdat, že jo? To má hodně lidí. Obávám se, že bez těch uzávěrek moje další tvorba je ohrožená. Třeba tohle nemám tě ráda, mám tě ráda, jak je tam napsaný a takový. No, přece základní otázka. Já se ptám teď Lely. Ona to psala dokonce, Lela. Cože? Že to psala Lela. No já proto se jí ptám právě. Dobře, a na co se ptáte? Na co se ptám? Tak to děvčata vezmeme znova. Jste uvízla na jehelníčku, jo? Ne, teďka jako vypořádávám s úkolem, ale... Tady, a už jste začala, abyste ne, to ne, já bych radši si to užila, jako... Ne, to si to užívejte. A mohla bych pak kreslit třeba, až budete no, tak dobře. No tak, tak, no, tak dobře, tak si to sem položte, když tak a můžete až potom. Pak nakreslíte ten rozhovor, potom co... Třeba to nemám tě ráda, mám tě ráda. To tady je v té knižce. No. Jako v tom textu doslova? No to jako není. Obsah toho. No to myslím. Je, samozřejmě. No samozřejmě, no, tak a vy jste 3. Myslím vás, ale je to trošku jako to Aňa, Lela, Eti. Vy pak máte ještě nějaký výraz takovej, co jste rádi používali. Co to je?
takový to, o něčem jste říkali, jako specifický výraz, rodinej, jako. Vůvej. Ňuňa. Ňuňa. Ne, já nevím, co by to, rodinný výraz? No takovej, použili jste, že něco ňuňaný nebo něco takového. No ne, tak trošku, jako je to vidět, že máte takový rodinný language, jako rodinný jazyk, že jo? Ale mohlo by se to tak nějak, když jsme byli malí, tak táta psal pohádky pro nás, pro mě a pro Lelu, ať já ještě nebyla, a tam nám dal krycí jména Baňa a Mela. Baňa tak a Mela. Tak možná to vycházelo z toho, Baňa byla která? Aňa. Já byla Baňa, jako, že jsem byla... Jako... No a to se dobře pamatuje, no. Aňa byla Baňa a... Mela byla Lela. Lela byla Mela. Ještě jste měli nějaký přezdívky? Vy jste taková tvořivá rodina v tomhle. A mamince jste říkali mami? Mako, ona byla vlastně. Jak? Oni si mezi sebou říkali Mako a Pečr. Čili Mako a Peče? Pečer. Pečer. Peče? Pečer. R na konci. Jo, Pečer. Pečer. Čili Mako byla maminka, a Pečer byl tady, a pana otce znal, ohromný muž. Ale nevěděl jsem, že je Pečer. No ještě máme bratra. Ještě máme bratra, no. A bratra? A my jsme ne Felix. Se jmenuje. Je táta, hele. Tady je tatínek, Peče. Peče. Peče za mladá. To je táta. No a ještě máte bratra. Felix. Felix. No, říkáme mu Fefe někdy, no, ale... To... Cože? Ne, to říkáme vlastně, ne. Felíš. Felíš mu říká, no, protože aby nezůstalo to jméno... Tady je maminka. Aby to jméno nezůstalo tak, jak je, tak mu říkáte Felíš, jo. A nebo Fefe jste říkala? To říkáme spíš mému synovi. Synovi říkáte Fefe? A ono to má víc zkomalení. Ale kterýmu synovi? Teď máte Ference. Já mám Ference, no. Jo, tak tomu říkáte Fefe. Mm-hmm. Já si to napíšu, kdybych s váma někdy někam jel, abych věděl vůbec, s kým se kdo baví, že jo. Co maminka byla hrdá na dcery, že jste udělali společně knížku? To je krásný, že vlastně ještě to dělají sestry spolu. No, asi jo. Jo. Vy teda kromě toho děláte ještě komiksy, že vy jste jako specialistka na komiksy. No. Jste teď zaváhala? No, musela jsem se nad tím zamyslet. No ne, ale tak vy to děláte dlouho komiksy a jste tím i známá, že jo? Ne, a vy tak odpovídáte jako, že... No, já se to musím tak projít, co dělám. Ne, skromná. Ne, to ne, já prostě si nemůžu vzpomenout. Ale tak Aňa je méně skromná já asi. Já klidně se rozpovídám. No ne, ale mě zaujalo, že přece komiks je se sestrou tak spojený, že mě zaujalo, že váha, jestli to dělá. Jo, dělám to. No, tak to máme z krku. No, a když jste teda vydali tuhle jednu knížku, tak trošku vás to inspirovalo, že byste vydali další zase z toho, nebo že napíšete třeba speciální? No, určitě budeme pokračovat. Tady já bych chtěla, aby tyhle ty byly jako tři, že by vypadaly tak nějak podobně, jo, že stejně. Že to bude hezký. Že to bude hezký na poličce, budou vlastně tak jako tři, takový triptýšek. Triptýšek takovej bude. Mohli bychom mu říkat čtverák. To je matoucí, ale můžeme. Tak to bych si tak představovala. Otázka je, jak to právě bez těch uzávěrek já dokážu napsat. Jo, když člověk nemá ten hnací motor, no, že jo? Je to trošku složitější. Myslím se, vy jste... Jako naše rodinné přátelská. A ta máma to tak jako drží. Ona tak jako dělá tam co, ten maják. Co myslíte vy, Lelo? Co přesně myslíte? Takhle. Než bychom si vyjasnili, kde jsme. Jsme tady na takový talk show. Ne, dobrý, to se zvládá. Já se tady ptám na různý kraviny a hosti podle toho odpovídají, co potřebují. Jo, takže já jsem se ptal, co vy na ty kocourky, co si na to jako myslíte, že maminka říká o některých těch, co se tam objeví, bývalých partnerech a podobně, jsou to externisti. No, tak maminka tak komentuje jako vtipně spoustu věcí. No ne, ale tak je to citlivý taky v tom, že přijdou partneři, pak zase se vyměnějí, že jo. A teď třeba ty starší docházejí pořád, ty bývalí takhle. No a tak to je vždycky dobrý znamení, když chodějí ty bejvaly. Chodějí. Jo, ale a co děti? A rozhodně tady to říkat nebudeme, viď? No, tady už vůbec. A děti jsou k sobě taky přátelský, nebo zvládne se to? Znáte to, někdy se stane, že tak si ho vychovej to dítě, protože tomu mýmu zase vypích oko. Tak. To u vás není? Ale taky jsem přeběhla takový vlny, že? Ale ona se ukazuje, že to v podstatě jako kdyby, jak jsou různě věkově,
tak tam jsou takové ty tendence, že ty starší trochu že mučejí ty mladší nebo je odstrkujou a pak jak se to mění a zase ty, co byli předtím mladší, teď jsou starší a jsou nějaký mladší, tak se to tak přelejvá. No to se přelejvá, no. No dobře, ale tak... Taky dobrý je, že ty mladší jakoby vzhlíží k těm starším tak lehce. No a kdo má drzejší děti? No každý má doma drzí děti a když jsou u tety, tak je to dobrý. Jo, když jsou vaše utety, tak jsou dobrý, a vaše utety jsou taky dobrý. Tak to tak jako viděla. Ale my všichni hlavně jako víme, že vždycky si líp hlídá smečka, než jednotlivci, že jo? To jo, takže... ona má v sobě takový vlastní... Ano, oni se tak nějak sami... No, no, ona má takový svůj vlastní organismus, že to žije samospádem trošku. Ale někdy se pak stane, že jich je o něco méně než na začátku. Ale to není... No a tady s tím třeba... kreslením, tak vykreslíte doma a prostě nemůžu představit výtvarnicích české ateliéry a takový teď s těma dětma, tak to je docela náročný, ne? Tak děti chodí do školy, jako, že tam nejsou furt doma. Ono na vás skoro neslyším. Děti chodí do školy, kreslím doma, teď mám i ateliér. No a vy máte toho nejmenšího, nejmenší je syn, že jo? Dva a půl. A ten ještě do školy nechodí. No a tak u toho hresí to tak nevadí, ne? Nevadí. Ne? Ne. No tak jako nevadí, tak já doma nehraju. Tam mě neruší. Tam si tak jako nepřekážíme. A když chodí za mnou, tak to bývá někdy těžký, protože vlastně no ale, odmítá by tak jakoby opustit. Jako, no ale že... konečně se tam objevil chlap, že jo, taky. Teda on je tam ještě je Bruno, Fefe, tam, jak víme, Ferenc, že jo. My to máme pěkně, všichni tam máme holku, kluka, všichni. Ferenc, Honza. Jo, tak je tam, tam je taková záchranná trojice, že jo? A tak ty kluci jsou ale obklopený plejádou starších dam, to na ně může mít psychický dopad. Jedině dobré, ale... Jo, no to si myslí ty dámy, že jo? Ne, ale tak špatný, ale, ne. Ale je fakt, že se nám jako rozdělují vždycky, jako ne, na kluky a holky, oni jsou takový jako... No tak bude, no, tak v tom věku. No ale příště... Co by tam mohla? No, ona by mohla dělat distribuci. No, Eťa by možná mohla natočit nějaký pěkný konceptuální video k tomu. Nebo že by natočila konceptuální video. No, něco by mohla k tomu být, nějaký pěkný. No a vy, tak já jsem to nečet, jenom jsem si to tak prohlídl a vlastně jsem zaznamenal, že to je vlastně, co se v tom vašem životě děje a v rámci toho měsíčního cyklu to popisujete. No a nechystáte se... No, tak to není. Ale je... Pravda je, že jsme si dělali legraci, že by se to mohlo jmenovat PMS. PMS. Ale... Ale ne. Ne, ale na druhou stranu, ne, mě napadlo, jestli si nechystáte třeba napsat takovou knížku jako... Jako knížku celou, jako... Ne, jako jít víc do toho svého soukromí, nebo víc popsat, protože tohle bych řekl, je určitá forma, která je vlastně pro časopis, ale jestli chcete takovou intimnější ne. verzi, ne? Ne, to ne, tohle je asi, i tohle je na I mě tohle, moc. I tohle je moc? I tohle je dost, jako. A vy, když jste si to četla, tak jste si to četla taky proto, aby vás to inspirovalo, že jo? A jak to na vás působilo? Že to přehání sestra, nebo že... Je to ne, málo? Já sestru znám. Já přišlo, že tam je spoustu jako věcí, které jsou přesné. A pak některý mě vlastně dojali. Nebo tak. No, to jsem chtěl. A když tam píše o vás? Tak těch tam je pár. No, ale když tam píše o vás? Tak byla mírná. Dala by se to říct i jinak. No a když měla výhrady, že jste ji nenakreslila, tak ideálně v nějakém případě, jak jsem čet někde... To bylo jeden případ. Jeden případ, jo. Prosím, zase strašně zvědavý, jak teda nakreslíte nás tady, jenom bych tam nechtěl vypadat unaveně. Jo, já vás udělám krásný. Jo, můžete to slíbit. Umíte to nějak udělat neunaveně? Já většinou to tak... No, ale jinak... Ale právě třeba ten táta měl jeden takový dezert, moučník, jako Černoch v košili se to jmenuje, jako mouřenín. Černoch v košili, to by už dneska nešlo. To, no, ale je to existující recept, ale on vlastně vyzkoušel všechny ty možné variace a furt to nebylo to ono, co znal. A vím, že co potom znal? Pátral a tohle vím, že jako to vlastně se mu nepodařilo. Ale jinak spousty těch věcí fakt, že dotáh, jako to dělala ta babička. No, ale vy jste teda docela vařivá. Vařivá, no. Jo, a vy? Jo. Taky? A Eťa? Ještě taky. Taky, to ale zajímavé. A my jsme žraví všichni. Jo. No žraví je kde kdo, ale že vás baví vařit docela zajímavé, protože dneska často ty moderní dámy to považujou za už emancipačně zastaralý. Já bych řekla, že teď už vaří zase všichni. Jo, a vaříte jako klasicky?
No. Jo? Jako normálně v hrncích a tak. A jak je to normálně jako jinak? No, někde vaří telefonem, já třeba, jo. Ale já jsem se jednou mi děti vyprávěli, říkali tatínkovi svým a říkali, my máme tak strašně rádi, jako když děláš tohle a prostě když vaříš tamhle to a mi se to strašně líbilo. A říkala jsem jim, a co máte rádi ode mě? A oni říkají, když někam zatelefonuješ a něco objednáš. Když někam a objednáš to. No. Ale mi se to dotklo, no. Ale nevadí. Vás se to dotklo? No, ale tak... Protože dobře vaří. Ne, ale... Pravda je, že a to je... A ti děti to neocenějí. Oni to nevědí, až budou velký, to ocenějí. Ne, počkejte, a děláte i takový to v troubě, ty dlouhodobý jídla? Dlouhodobý, jakože... Ne, se to peče dlouho, že jo? Ty to zní jako, že ty, co tam dlouho vydržej. Ne, no tam se to dá ráno a je to až odpoledne, nebo co, no, to děláte tak? No kachny takhle dlouho to pečení, děláte? Hovězí takhle jako dlouho pečení, to všecko. Jo, a pak se to podleje, ono to páří a to, no. Ten byt je zničený, ale to je jedno. A zase se čeká hodiny, ne, jako, ne, až to změkne. Ne, to se přes noc musí začít pít, aby to nikoho neobtěžovalo. A vy začnete na noc? No jasně. Pak se jde spát, tam se to furt samo peče. No ale vy spíte a tam to bublá, ne? To se dá právě tak malinko, že to nebublá. Ono to tak jako... A vy taky, Lelo, takhle vaříte v noci? Jenom kachnu, jinak to. Jenom kachnu? Jo. No ne, a třeba rohlíky, teda rohlíky. No. A když budem vojdla, tak se mi vymlavějí ty věci, co jim já. Ale... Třeba knedlíky děláte sami s houskou. Knedlíky, právě umíme to tam, ten náš táta nám předal takový recept na knedlíky. A vy to fakt děláte, že si to různě nakrájíte housku a melete to, nebo co se to s tím dělá? Takový to těsto a tak, jo? Já jsem to teda dlouho nedělala, ale umím to taky. Nemusí být mokrý ruce na to, nebo co? Protože jinak ho máte na doživotí. Já to jednou udělal, asi 14 dní jsem to furt hledal ještě. Ale mně se líbí, tohle je možná vaše oblíbený téma, ne? To jídlo, podíkat, co umí vařit, ty jo? Ne, tak já nad tím žasnu, protože dneska všichni mám vysvětlit na co, že se to všechno dá udělat rychle a... Ale ne, já myslím, že to je strašně jako populární a moderní, všichni strašně si vařejí a zajímají se o jídlo. Furt, to takové, fotí. Furt si to fotí. To si fotí, no to se stalo. V televizi se taky stalo. Vaří. Všude se vlastně vaří, proto já jsem v úplném tichu a koukám do dálky jenom. Ne všude, kde se vaří, tam se fotí a kamera do talíře a hned někdo říká, no polejete to takhle a teď no. U toho sedějí doma lidi a koukají na to, jak on to poleje. No to já vůbec nechápu. Já to do sebe nahážu a jdu o to. A vy říkáte, že jste žravý. No. Jo. No. A jako máte z dětství takový to rvačky o maso, znáte to? Tak to ne. To ne, to no, ne. Tak nevíte nic. Ne. Maso, ne. Jsme měli my, hele. Mas bylo víc, ne? Mas bylo víc a masa hodně míň. Problém byl v tom mase hlavně. Ne v tom, kolik nás bylo, ale ono, 5 lidí v České republice, teda v Československu, na maso bylo hodně už. No a další věc je, kompoty byly problémy taky. Kompoty spíš čerství, ne? Kompoty byly problém. Jak problém? Čerství, jako? Jakože nebylo čerství, že byla bitva o kompoty. No, jo, takhle. No, pardon. Protože... Tři třešně. Byli švestkaři a byli šťávaři, že jo? Byla burza, tajná. Maminka chtěla, aby měli všichni stejně švestek, stejně šťávy a my měli šmelinu s tím. Ale tajnou. To byste neměli takovýhle obchody? Já a vydíračky? O jídlo moc ne, ale já si pamatuju, že já mám jako, jsem měla systémy na všechno, jakože takový to pořadí, že nejdřív s ním to, co mi chutná nejmíň, pak to, co nejvíc, na konci je nejlepší soukou. No. A tady v té knize taky o tom je na různý věci, jako třeba jak tataranku nejdřív, že se ohlodá ta čokoláda okolo, pak ty různý plátečky. A nechápu, že to někdo jí jinak. No. To mně přijde, že je na hlavu. Se hádáme s Ivankou u Nanuka, jak se má jíst Nanuk, že jo? No právě, že se neříct třeba, pokouše se čokoláda, že jo? A já ho hryžu. Já mu ukážu, kde je tady pán. Čokoláda lítá. Ona... Ona vždycky říká, musíš ho opracovává. No, tak, no, jako, tak to je asi. Nebudu rosto. Zmizí, ne. Pak jsou učitelé baviči, který je sice pobaví, ale nic nenaučí. No a Jan Amos Komenský říká to, ta škola musí být dřina.
ale musí to být taky zábava prostě. No, to taky je vlastně no, ne, ale 16.30 tak... scholarů. Dobře, tak vy jste schopni to porovnat, že jo, taky jste na univerzitách na západě a tady a tak dále. No tak proč je to takový problém, to aspoň no, trošku inovovat? No, ty učitelé to cítí úplně stejně jako já, ale problém je v tom systému. Ten systém no, musíme změnit. A na to, abyste změnili školní systém, to je fakt projekt na 10 let a musí být konsenzus politický na to. Takhle to udělalo Finsko, řada dalších zemí. A ten tu není. V momentě, kdy máte za 8 let 9 ministrů školství, tak i kdyby tam byl ten Jan Amos, tak to nezmění prostě. Dokud se politický... Takže tady ten Amos nehrozí zatím. Nehrozí, ale... nehrozí, no a... Tady vždycky, když ten ministr odejde, tak si všichni ulevějí a přijde ještě horší, ale... Ale ten systém by se měl změnit. Ten systém by se měl změnit. No. Třeba v tom Finsku to funguje opravdu tak, oni se věnou pyramidu těch studentů, nejlepší průměrný a podprůměrný a řeknou, my tě dostaneme na tvoji nejlepší úroveň. Jo. To znamená, že jsou motivovaní i ty studenti, kteří zaostávají, protože a to táhne vlastně i ten průměr nahoru. Není nic špatného, nemůže mít každý vysokou školu. Já si pamatuju, když jsem byl v Německu a dával mi instalatér fakturu na 700 eur. Já říkám, čověče, takovýhle faktury tady nenechává ani doktor. A on říkal, proto nejsem doktor, a jsem instalatér. Rozumíme si, takže já si vážím no. každý práce. Jako, no, a o tom to vlastně celý je. Ale bohužel, prostě já se domnívám, že k tomu musí existovat opravdu politický konsenzus, protože změnit školu je projekt na 10 let, ale musí se začít. Tak ale pravděpodobně blbě, jako jo. Tak kdo tady ví, kolik je tu půl? No, to o to nejde vůbec. No. Tady jde o to si říct, je tady... 500 000 rodin a každá... Ne, a kolik je podle vás spotřebuje... půl teda? No, mě to ne, tohleto nezajímá. Jo, mě vy to nevíte! To neví. Prosím vás, mrkněte se někdo, kolik je půl v Praze, když tak je to. Vy se ptáte, nevíte to a na mě machrujete, že ne, jsem... Ne, ale... A jak já jsem na to přišel? Chtěl jenom naznačit, jakým způsobem se k tomu dá dojít. Počkejte, kolik a, je teďko, prostě rodin? A teďko otázka. No. No ale tak vidíte sami, tady bojujeme asi 10 let s maturitama. Ano. A každý rok se zjistí, že to je větší pohroma, než se čekalo. No, ono to začíná vlastně už na té základní škole, protože jakmile tu úroveň těch maturit, anebo už tý základní školy neustále snižujete, no tak se to samozřejmě projevuje dál. A tohle je první generace dětí, který si budou vlastně konkurovat o práci globálně, protože globální konektivita je globální konkurence. A když vidíte studenty z Indie, z Číny, z Koreje, no tak to je úplně jiný tah na branku, protože pro ně je vzdělání a vzdělávání způsob, jak se do střední vrstvy dostat. V Evropě jsou vlastně všechny děti ve střední vrstvě, nebo valná většina. No a pak je druhá věc, to globální, co říkáte, to způsobují ty technologie a ty novinky, že teda dneska ty studující děti potřebují taky asi jiný vzdělání, než co ty učitelé mají někdy povědomí o tom, jak přesně se to vyvíjí. Dá. Učitel musí být daleko víc, samozřejmě musí být mentor, to předávat vlastně to učivo, ale to se můžou děti učit i díky technologiím vlastně z internetu. Ale učitel musí být daleko víc coach, to znamená vyptávat se těch dětí. Dneska, když se Pepíček přihlásí ve škole a řekne, paní učitelko, nejde to udělat nějak jinak, tak paní učitelka, protože nemá čas, tak mu zpravidla řekne, Pepíčku, Mařenka, která si to přečetla v té knížce, tak ti řekne přesně, jak se to má udělat. Jo. A ono existuje spousta, jo, to je prostě o kreativní myšlení. Když jdou děti do školy, tak 98% dětí vykazuje vysokou kreativitu. V 25 letech už jsou to jenom 2%. Takže škola neodemyká lidský potenciál a dává ho do klece. Do klece. No a pak je druhá věc, že často ten rozpor mezi mladou generací a tou starší je teď v těch technologiích tak obrovský, jako asi nebyl. Určitě, možná nikdy. No, já tomu říkám disruptivní generace. Jedna paní mě tady přeložila generace pozitivního rozvratu vlastně. To je totiž poprvé v dějinách lidstva, kdy mladá generace rozumí a využívá technologie lépe než ta stávající. A to tak je. A vlastně já si myslím, že pokud má dojít ke konvergenci generací a vzhledem k tomu, jak vypadá demografie třeba v Evropě, tak asi bude muset dojít, protože ta naše generace by měla pracovat díl. Tak samozřejmě ty zaměstnavatelé by tyhle ty dvě generace měly dávat dohromady, protože ty mladí umí líp s technologií, ale nemají zkušenosti a ta moudrost toho vlastně vyzrálost té starší generace je. Ale určitě ty mladí vlastně, ty technologie jsou v podstatě součástí jejich těla dneska už.
No ale na druhou stranu si myslím, že třeba, ale to je možná jenom moje soukromé zdání, že třeba v softwaru my jsme docela talentovaný národ. Určitě, určitě. Tady jediná věc, která vlastně, kterou ty firmy mají, a to je zase souvisí vůbec s rozvojem osobnostním, oni když rostou, oni vyvinou dobrý software, velice často ho neumějí prodat, protože nemají dostatečné prezentační schopnosti, jak to prodat. Protože pokud neumíte prostě tu věc prodat, tak neuspějete. A potom vlastně, když ta firma narůstá a oni nerozvíjejí ty vlastní lidi, no tak jim tam chybí a najednou je tam díra, ta firma skončí. Ale určitě Češi jsou vůbec, tady východoevropani jsou velice talentovaní vývojáři softwaroví. No ale na druhou stranu třeba nevím, jak to bylo v Microsoftu, ale tady jsem si všiml, tady si všichni furt chtějí dávat schůzky, na kterých se nic nevyřeší. Přesně tak. Všiml jste si to? Všim, no. Já už nikam nechodím taky. Nejlepší teda první, tam se sní hromadně. No. Jak to bude bezvá, všichni budou bohatý a bude to bezvadný a tak dále. Druhá už je chmurnější. Na třetí už některý nepřijdou a čtvrtá se nekoná, protože se mezi tím zjistilo, že to vůbec nejde. Ale promarníte čtyřikrát čas. Bohužel je to tak, vlastně on ten tah na branku nám trošičku chybí. Jo. Já vždycky říkám, že Češi, a ono už to začíná, přátelé, přísloví, sedávej panenko v koutě, budeš lehodná, najdou tě. Kdyby popelka nešla na ples, tak má prt a ne prince. Kdyby moje manželka si nepůjčila na tom prvním rande ode mě svetr, tak se nikdy tak dobře nevdala. Musíte udělat... Počkejte. Opravdu, jako... Musíte udělat v životě ten odvážný krok první. A to je s tím, že se neustále prostě skůzuje domů. Ne, tohle mě strašně zaujalo. No. Mě by hrozně zajímalo. Jistě jste o tom párkrát přemýšlel. Jestli si ta paní vaše půjčila ten svetr proto, že jí byla zima, nebo jí šlo o to získat s váma kontakt, a nebo si tajně doufala, že získá nějaký oblečení zdarma. Pane Krauzi, to nevím, ale za těch 34 let mi ho ještě nevrátila. No to na to nevypadá jako, už. Jestli kvůli tomu sníste, tak si nedělejte iluze. To ne. Já mám svoji manželku rád a přežila se mnou různý útrapy a no tak dále. No ono to s váma muselo být pekelný, vy jste musel být furt pryč. No to jo, no. Ona teda manželka je parazitolog, takže to, koho si vybrala, to něco říká, že jo. Jako, víte co? Prostě tak to je, no. Já jsem dělal posledních 15 let 200 letů za rok, šestkrát jsem obletěl země kouli za rok. 200 takže, letů za rok? To bych se zbláznil. No. A nebyl jste z toho někdy malinko? No, trošku občas, jo, ale ono se to pak jako vyrovnalo. Já už prostě bych si doma dělal to, jak dělají ty letušky s těma pásama. No. No. Přesně, no. No. Já jsem si maloval už letadí. No, já to chci zavést tady v divadle bezpečnostní. No. Když by hořelo, tak tudy půjdete. A kdyby vypadly masky, tak mě vždycky fascinuje nejdřív sobě a pak až dětem. No a to tak asi má no, a co kdybych zapomněl? No tak do mě štouchne ten vedle no. Asi. To už by asi bylo jedno. A já mu dám tu sousedovu. Jo. Díky. Ne, ale 200 letů je jako to bych... Hodně, no. Protože vlastně ono to bylo hodně zemí a já jsem kolikrát třeba za jeden den udělal 3 ty země, jako jo. Protože to byly třeba po 2 hodinách a tak, no. Takže to asi lehký se mnou jako nebyl. Já bych jako nechtěl být svojí manželkou, teda rozhodně ne. Pozor, ona mohla být šťastná, že jste pořád pryč. No to je, to nevím, no jako to je taky možný, jo. To až si ji pozveme, tak to s ní probereme, ale to si počkáme, až někam zase pojedete, ale... No ale víte, co tam je za problém, pane Milfajte? Říkejte to teď těm lidem tamhle v Kenii nebo v Africe. No, ono to funguje tak, samozřejmě Západ vlastně. Co by měl udělat Západ? Západ tam cpe peníze. Jako, a takhle to nefunguje. Jediný, co může Kenia nebo ty další africké země vyvážet, jsou zemědělské výrobky. No a my je dotujeme, jak v Americe, tak v Evropské unii. Je prostě jedna kráva v Evropské unii, má 2 eura, polovina Afriky žije pod 1 eurem na den. Jako jo. Takže si Západ si musí uvědomit, co je vlastně prioritou. A já si myslím, že obecně vzdělání, když ty lidi se budou vzdělávat, tak pak samozřejmě tam budou moc prostě, začnou od zemědělství, ale půjdou dál. Jo. A já si myslím, že vzdělání může vyřešit hodně. Jo. A když jsem se bavil vždycky s Billem Gatesem, tak vlastně vakcína na HIV, na AIDS, je jedno řešení. Ale druhý řešení, který vlastně ta nadace dělala taky jeho, je vzdělávání těch lidí. Mm.
A řekněte mi, proč u nás třeba nejsou takový ty světoví výrobci, tady nemají nějaký filiálky Intel nebo nějaký takový, proč tady nejsou v Česku žádný? No, Česko vlastně na začátku hodně vsadilo na ten automobilový průmysl, což je dobře, a vlastně to je taková kotva a je dobře, že tady je okolo toho nějaký výzkum prostě. Ale teďka nastává období, kdy si myslím, že právě by Česká republika měla být zajímavá pro takovýhle investory, jako Intel, Microsoft, Google a tak dále. Ale my nemáme dostatečný počet kvalifikovaných lidí, to tak prostě je. Tady je málo, já jsem inženýr původem, tady je málo třeba inženýrů, jo. Prostě i v Evropě obecně 15% z celé populace evropských studentů jsou inženýři, technický obory. Indie 30%, Čína 45%, úplně z jiných objemů lidí. Jo. A to bude, si myslím, jejich ohromná konkurenční výhoda. No a vývojově, co tak odhadujete v IT, kam se to pořídí? No, já si myslím, že ten Moorův zákon, to znamená, aby jsme to tady přiblížili, ano, že násobení my ITáci víme, že vlastně každý dva roky se zvedá vlastně kapacita počítačů výpočetní, tak to se pořád drží a to je vlastně exponenciála, jo. A někdy v roce 2050 říkají, že vlastně nastane bod singularity, kdy počítače předčí lidi. Já si to nemyslím. Nemyslím si to z toho důvodu, že počítače, co se týče logických úkolů, tak jsou už dneska rychlejší než lidi. Ale vlastně emoce tam nejsou a není tam DNA. Oni se samozřejmě učí, to je o celý umělý inteligenci. Takže to je jeden směr. A druhý směr, ta technologie obecně generuje stále více a více stresu. Já jsem minulý týden do nějakých britských novin řekl, že největší biznis tohohle století bude lidský stres, protože my s ním neumíme zacházet. Nás nezabíjí stres, ale nás zabíjí to, že vlastně s ním neumíme zacházet, protože v minulosti lidi lovili, odpočali si, Já tohle zachovávám. To jsou cykly. A dneska v té práci lovíme a pak přichází deprese, syndrom vyhoření. Ne, já odpočívám. Jo, to je dobře. No, ale to lovím málo už. To je. Ne, ale pardon, no. Ale je pravda, že teda pak přichází stres. A vy říkáte, že problém Já říkám to. Ale to bylo hrozný. A jako znervozňovalo mě to, jak je to rychle a takový. Já si myslel, že porod je daleko takový klidnější. Znám to z těch filmů, že ta žena se spotí někdy a tak. Jako. Tady je víc oblastí, které jste spojil dohromady, Jene, jestli bych mohla. Tak to vyčistěte malinko. Porod císařským řezem je vždycky rychle. Tam je vždycky do určité míry prostě nebezpečí, jak u té matky, u toho dítěte. Tam no i u toho chlapa, pokud existují, je u toho, mě bylo zlé, jako tak. Tam existuje nějaký medicínský úzus, jak dlouho v podstatě by to dítě mělo být vybaveno. Takhle, mě se nevěnoval nikdo. Pořádku. 7 doktorů u Ivanky a u mě nikdo. Mě se posmíval ten vedle. No tak, ale celku jste to hezky přežil, ještě jste to nakameroval, takže já myslím, že... Já vím, až se nemůžu pouštět, mě to by hned vyvolá tu... ten stres. No ale dobře. Když tak... to normální porody, které nejsou císařským řezem, tam naopak je na snadě, aby ten porod šel co jakoby nejpřirozeněji a tím pádem může být pomalejší. Do toho patří i ten stres a vlastně ta práce v rámci toho stresu. Jak víte, že většina lidí si vybere B? Myslíte si, že přirozeně lidi se rozhodnou, že tu chtějí být do 115, vyměněný všechny klouby, 4 bypassy. Myslím, že velká část, jo, protože si říkají, že furt to nebylo ono, že to teprv přijde. Že to začne. A mezi tím jako odletějí. Ale mentálně. Mají v sobě, je to taková nenasytnost s tím štěstím tak. A s tím... Teď jste ale vlastně doplnil to, co já musím říct, že skutečně ten pravý anti-aging je na začátku, je to v současné době obrovský trend, který se rozvíjí a mě baví celý život vlastně zvedat takové ty vlajky a dělat něco, co na začátku nebylo, nebo to lidé v podstatě nechtěli. Já když jsem začala v 90. letech, tak moje nabídka služeb byla větší, než byla poptávka. Jo, to tady lidi tolik neznali, že jo? Ani to nechtěli, když jsem jim to vysvětlil. Vůbec to nechtěli. No to je taky zajímavé. Vy jste byla porodní sestra, sice taková ta hlavní, že jo? Ano. Ale pak jste toho nechala, udělala jste si tenhle koncept a začala jste se v tom vzdělávat, byla jste ve Spojených státech na praxi, že jo? A pustila jste se do toho podnikání vlastně, ale v takové oblasti, která v té době tady byla úplně v plenkách, takže klienteli bylo asi málo. Ano, přesně no, tak. No, ale na druhou stranu je to ukázka, že to jde, že se vám to povedlo. To jsou věci, které mě baví. Zprocesovávat věci, které ostatní myslí, že nejdou. To že nejdou, jo. A ještě jsem se nezastavila. A co myslíte, že ještě nejde?
No tak, jako v mým oboru spousta věcí. Teď právě se vrhám zrovna na ten anti-aging, na který zpátky k té otázce, třeba váš metabolic balance je taky první čas anti-agingu. Jo. Jestliže žiju zdravě, mám dobrý poměr tuku a svalu, tak to je velký anti-aging. Jo, já mám roupy, no. A ještě, že jo, tam se udělá ten rozbor krve, že já jsem se na to tak zvyknul, že dneska už bych se k tomu svýmu starému svinstvu nevrátil. Ano. Musím říct, že ano. I když jsem tomu sám nevěřil. Tak, žbrblal jste, ale na druhou stranu musím říct. Já byl podrážděný ohromně. Nebudete pšenici, nebudete tohle. Já si říkám, já dožiju jako úplný blázen, ano. Který tady bude sedět. Říkám, no mě už je 101, ale. Všichni kamarádi mrtví, no. Rozesmátý v hrobech a já tady. 101 táhne mi na 102. A teď si dám trochu zrní. Ale nebylo to tak. Nebylo to tak. A byla bych opravdu ráda, kdybyste tady potvrdil, nebo vyvrátil tedy, aby to nevypadalo, že jsme domluvení, že ta není žádná strava, která je mimo běžnou civilizaci. Ne, to je pravda, to jsem já nevěděl. Je pravda, tak, že já nejsem. Na začátku jste se zlobil zbytečně, protože byste nevěděl, ne, že to dáme. Ne, ale víte, proč to je? Já nejsem tenhle vařič jako tady dámy, ani jako ty chlapy a co. Já jsem myslel, že jsou ty potraviny, co já jim. Ano. Což byl rohlík a jogurt. Ano. A pak jsem věděl, že v restauracích je řada jídel. A pak Ivanka dělá několik jídel, ale já nevěděl, že ještě takový výběr další, jako. A když jste mě ty moje zakázala, tak já myslel, že nebudu mít co žrát. A říkal jsem si, ona mě oddělá kvůli nějakým tabulkám, že jo. A Ivana mě řekla, tyhle zrnka jsou mozdově, nasypala si plnou pusu ptačího zobu nějakýho. A řekla, tomu přijdeš na chuť a... A stalo měl, se. Ne, ale já měl pocit, že jak síkorka už chvílema. Ale, to není možný. Ale musím říct odpovědně,